asi 6 000 zpěváků se v celostátní soutěži probojovala až do samotného finále, kde skončila na skvělém 4. místě. Tak přesně takový úspěch se povedl Tereze Kachlové, 13leté zpěvačce lidových písní a houslistce z Nového Bohumína. Terezo, vítám vás ve studiu Bohumínské televize. Dobrý den. A možná bychom na úvod mohli říci, že ta soutěž, ve které jste se dostala až na 4. místo, se jmenuje Zpěváček a jak už jsem naznačil, tak v ní jde hlavně o lidové písničky, ale vy nám určitě řeknete více. Tak co pak je to za soutěž? Tak tento 16. ročník je jako každý ročník samozřejmě určen pro zpěváky od 6 do 15 let, což je základní škola. Jde o interpretaci lidových písniček z daného regionu a postupuje se od školních kol až do celostátního. Když se řeknou lidové písničky, co si pod tím vlastně můžeme představit? Jsou to ty soudobé nebo hodně staré, že dejme tomu pátráte ve starých hudebních sbornících? Jak to funguje v takovéto soutěži? To už záleží na tom, jestli chcete mít písničku, která opravdu je odněkud vyhrabaná, nebo písničku, která se často zpívá a nemusí se někde hledat, je často vyhledávaná, zpívaná, je známá. Vy jste se v loni probojovala do finále, ale to se vám to povedlo opět, to znamená podruhé, kdy a kde probíhalo a jak to tam vlastně vypadá na takovém velkém finále takto velké soutěže? Tak probíhá to ve Velkých Losinách každoročně. Je to na 3 dny, kdy první den, což je většinou pátek, se tam přijede, okouká se a odpoledne jsou zkoušky s muzikami. V sobotu je první velké semifinále, kde soutěží všichni se všema, ze kterých se potom večer vybere 20, kteří budou znovu soutěžit mezi sebou ještě v neděli, kde už se hodnotí úplně ty nejtitěrnější chybičky. A potom nakonec si vybere prvních 10 a medailová místa. S čím jste se ve finále prezentovala vy osobně a tak to vlastně reprezentovala město Bohumín? Připravila jsem si 2 písničky odlišného charakteru, jednu rychlou, 4 míle za Opavu, kterou jsem si zahrála s Brolnem a sama jsem se doprovodila na housle. Plus ještě pomalou písničku z Bohumínska, která je vytažená ze starých sborníků. A byla jsem nominována na cenu Jaroslava Juráška, která je udělována za obnovení písní. Možná bychom se mohli ještě vrátit k té písničce z Bohumínska, protože to je hodně velká zajímavost. Ta písnička je hodně stará. Vy jste ji vlastně museli vypátrat někde hluboko v těch starých archívech a sbornících. O čem ta písnička vlastně je? O čem vypovídá? Tahle písnička se zpívala, když se chodilo přes pole. Je to písnička do kroku, ve které se vlastně zpívá jako kjerindy půjdeme, kudy půjdeme tam nebo půjdeme tam, půjdeme tum cestum, kaj šel brat ze šostrum a jak jim znajdeme, tak se očešíme, takže až do pole přejdeme, tak dospíváme písničku. Povězte mi, jak to pro vás bylo obtížné naučit se zpívat takzvaně po našemu. No tak zase takový problém to nedělalo. Ono přece jenom něco, co pochytíme, přece ten Bohumín leží kousek od Polska, takže tady se mluví takhle často. Někdy musela jsem si trošičku poupravit výslovnost, nebylo to někdy úplně nejjednodušší, ale zase tak těžké to nebylo, si myslím. Vy jste už sama zmínila, že jste si na té soutěži mohli zahrát s velkými orchestry, které patří u nás k té velké špičce. Tak s kým vy osobně jste si mohla zahrát? Tak moravské zpěváky doprovázel brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů, zkráceně BRON, který ovšem tam nebyl ve svém plném počtu, protože to je opravdu plný počet. Od toho vznikl ten název orchestr, těch je nějakých 30 lidí asi, tak tam prostě byl jen ten základ, se kterým jsem si hrozně ráda zahrála. Vám je 13 let, naskytne se to každý den, nebo je to všední takhle, aby si tak mladý hudebník mohl zahrát s tak velkým a slavným orchestrem? No myslím, že úplně všední to není. Já jsem hrozně ráda, že jsem si s nima zahrála, že jsem se mohla setkat s primášem a tak vůbec se všemi. Jsou strašně příjemní a hrozně se mi to líbilo. Ta soutěž je také specifická v tom, že kromě hudby tam velkou roli hrají tradice a konkrétně vizuální stránka. Pojďme to divákům rozklíčovat, oč vlastně jde. No tak všichni museli mít kroje z daného regionu, odkud byli. Já jsem měla přímo skřečenský kroj, který byl renovovaný z fotky. Jsou jako dobové svatby
a ten kroj byl od družičky přímo. Možná pojďme také říci, že vlastně to samotné finále, kam jste se probojovala, tam už jde úplně o všechno. Co ta porota vlastně hodnotí u vás, u zpěváků lidových písní? Tak hodnotí samozřejmě to, jak vypadáme na tom pódiu, jestli stojíme přirozeně, jestli nás to baví, to všechno jde poznat. Potom samozřejmě schopnost intonace, správné výslovnosti, toho, jak komunikujeme s muzikou, to se hodnotí všeobecně a v tu neděli opravdu už jde jenom o aktuální výkon, protože tam už rozhodujou úplně drobné chybičky. A hodnotí porota třeba také ten kroj, který jste měla na sobě? Napadá mě otázka, jak jste se v něm i cítila? Tak ten kroj, ten měl teda mít původně 3 spodnice a ještě jednu navíc. Jakože tu hlavní sukni, já jsem teda měla jenom 2, to stačilo. Měla jsem rukávce, vestu, pásek a věneček. Ten kroj byl takový příjemný, já se v těch krojích cítím docela dobře, ale je to taková pěkná záležitost, když můžu být v tom kroji na pódiu. A hodnotí nějak porota i tu vizuální stránku, nebo to je spíše ta třešinka na tom dortu? No, určitě hodnotí, jestli máme kroj ze svého regionu, protože pokud bych byla někde z Čech a měla bych na sobě valašský kroj a zpívala české písničky, tak to přece jenom vypadá trošičku divně. My jsme se dostali do toho samotného finále, vy jste tam nakonec skončila na 4. místě. Co jste prožívala při tom vyhodnocení? Bylo to vaše 2. finále a zase to skončilo o něco lépe. No samozřejmě to skončilo o hodně lépe, protože v prvním finále minulý rok jsem se nedostala ani do té první 20. Tak letos jsem tam měla s tím, že bych se chtěla dostat do té první 20. Podařilo se mi dostat do první 10 a potom se mi podařilo dostat dokonce na 4. místo, což jsem nečekala vůbec. Byla jsem opravdu